Takže čau lidi, tady je Luky. Jo, mám úplně debilní jméno, ale to je jedno. Takže v tomto videu jsem jenom chtěla říct, že Luky, jakože, no, něco na moje jméno, že já se nemenuji normálně Luky, jméno není důležitý. A že prostě jenom tam je moje nový video, nebo jakože nový kanál. Protože já jsem měla 3 kanály a akorát je viděli všichni ve škole, takže samozřejmě drby byly, že mi takový a takový videa, což mě bylo úplně u píči. Pardon, ale já budu mluvit někdy prostě, protože budu říkat, co si myslím a takový. Akorát, že nejlepší bylo, že prostě všichni o tom věděli a to mi docela vadilo. Ale jinak jakože děkuju všem těm, jelikož jsem tohle měla hodně milý časy. Kámoš si to chtěl zabít, takže děkuju všem, co akorát umí podkopávat nohy a takhle. No a jenom jakože toto je můj nový kanál a jestli se na mě budete chtít dívat, tak prosím dejte like. Nebo nebudu prosit o like, prostě jestli chcete, abych natáčela dál, tak dejte like. Takže hlavně to video až do konce. Odběr ani nemusíte, jestli záleží na těch slednutí. No, takže děkuji, když tak a tohle vlastně video bude počkej, já už jsem vám to vlastně řekla. Takže prosím dejte like a když tak děkuji, že jste to video sledovali až do konce a když tak video bude myslím, že každý týden. To budu chtět. Takže čau a děkuji, když dáte like, tak děkuji a aspoň si 2 lajky, abych mohla natáčet dál. Tak čau.